Neziskovky. Hezký večer, milí posluchači, posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představíme organizaci Dobromysl a povídat si budu s paní ředitelkou Kateřinou Dvořákovou. Paní Dvořáková, hezký večer. Dobrý večer. Pojďme si říct, co organizace Dobromysl je, komu pomáháte, co děláte. Tak organizace Dobromysl je nezisková organizace, která sídlí v Berouně. A vlastně pomáháme rodinám s péčí o jejich blízké s mentálním nebo kombinovaným postižením, tak aby mohli žít běžným způsobem. A lidem s handicapem pomáháme, aby co nejvíce věcí ve svém životě mohli dělat samostatně. Takže pomáháte mentálně postiženým, ale i zdravotně. Lidem s kombinovaným postižením. S kombinovaným postižením. Máte denní stacionář? Ano. Pro koho ten denní stacionář je? Tak já musím říct, že máme dva denní stacionáře. Máme jeden v Berouně a v letošním roce v lednu jsme otevírali denní stacionář v Hořovicích. A denní stacionář je pro osoby, které potřebují vyšší míru podpory a péče. Je vlastně pro osoby s mentálním nebo kombinovaným postižením od 3 let do 65 let věku. A v denním stacionáři, nebo denní stacionář je otevřen každý všední den od 7:30 do 5 hodin. Kolik stojí pobyt ve vašem stacionáři? Tak pobyt v denním stacionáři je rozdělen podle příspěvku na péči. To znamená, že člověk s handicapem, který pobírá první stupeň příspěvku na péči, zaplatí 45 korun, zatímco člověk, který pobírá čtvrtý stupeň příspěvku na péči, zaplatí 86 korun za hodinu péče. Vy jste říkala, že to věkové rozpětí je opravdu široké. Jaký je váš nejstarší klient? Nejstaršímu klientovi je v současné době 48 let, ale vlastně v minulém roce odešli dva klienti, kteří do pobytových zařízení a ti měli vlastně skoro 60 let. A nejmladší klient? Nejmladšímu klientovi je 7 let. Jak se vám daří zkombinovat takto vlastně velké věkové rozpětí, co se týče třeba aktivit v tom denním stacionáři? Ten denní program je rozdělen právě podle i věkových skupin nebo podle postižení těch daných lidí. Vlastně v tom denním stacionáři každá ta pracovnice má na starosti například skupinku 3 klientů a těm připravuje program na daný den. Některé ty aktivity jsou individuální, některé skupinové a právě se střídají i pracovnice v těch jednotlivých aktivitách. To znamená, že jedna skupinka jde třeba na pravidelnou vycházku, zatímco druhá připravuje dopolední svačinu nebo se věnují různým terapiím a individuálním činnostem. Vy jste říkala, že ta věková hranice je ohraničená. Co se pak děje s tím klientem, když dosáhne toho požadovaného věku? Když dosáhne 65 let, tak vlastně by měl začít využívat nějaké jiné sociální služby, ať spíše pobytové, protože už dosáhl věku důchodového a mohl by vlastně nastoupit do nějakých pobytových zařízení, eventuálně domů s pečovatelskou službou. My vlastně tu hranici máme spojenou s odchodem do důchodu, protože už starším lidem nedokážeme úplně přizpůsobit program v denním stacionáři. A pomáháte najít tomu klientovi místo v pobytovém zařízení, protože to není úplně lehké. Vím, že třeba moje babička měla žádost domově důchodců 30 let. A že vlastně umístit kohokoliv do nějakého pobytového zařízení je poměrně náročný proces. My s tím počítáme, upozorňujeme na to i pečující nebo rodinu, že pokud uvažují o tom, že jejich vlastně svěřenec nebo opatrovatel by měl být umístěn do pobytového zařízení, tak musí tu žádost podat velmi brzy. A pomáháme jim mapovat tu situaci. To znamená, že jsme většinou srozuměni s tím, které třeba chráněná bydlení mají volno, nebo jak si stojí různá pobytová zařízení v okolí. Ale máme i klientku, která odcházela například do domova ve Psárech, což je od Berouna poměrně daleko. Takže ten rozptyl je pak veliký, záleží na té rodině. Někdy se stává, že i vlastně pečují dále ty rodiče, i když už vlastně jim síly ubývají, nebo si vlastně dopomáhají nějakou pečovatelskou službou, která jim pomáhá s tou péčí.
Jak složité je se dostat do vašeho stacionáře, protože předpokládám, že ta fronta žadatelů je dlouhá. My v současné době máme stop stav v Berouně, v Hořovicích ještě místa jsou, ale to je dané tím, že vlastně byl otevřen až letos v lednu. V Berouně máme ten stop stav kvůli tomu, že jsme přijímali teď další klienty, kteří se vlastně adaptují na program v denním stacionáři. My si potřebujeme, pracovníci potřebují nějaký čas na to zmapovat toho klienta, zmapovat jeho chování, aby mu mohla být nastavena ta péče co nejlépe. To znamená, že máme nějaký pořadník žadatelů a když se ten klient dobře zadaptuje, nebo pokud vyhodnotíme, že by mu vyhovovala jiná sociální služba, jako třeba osobní asistence, tak pak je do denního stacionáře přijat někdo další. Ale teď je tam opravdu pořadník a do Berouna teda nepřijímáme další nové klienty. K osobní asistenci se ještě v našem vysílání určitě dostaneme. Ještě mě zajímá ohledně toho stacionáře. Museli jste z nějakého důvodu klienta odmítnout nebo ho případně vyloučit? Nám vlastně v poslední době přibývá klientů, hodně klientů s poruchou autistického spektra a někteří mají chování náročné na péči. To sebou nese samozřejmě specifické znaky té péče. Většinou a vlastně ta adaptace směřuje k tomu, že je pak rodině nabídnuta osobní asistence. A pokud vyhodnotíme, že vlastně nedokážeme poskytnout danou službu v takové kvalitě, tak pak řešíme vlastně přechod do jiných úplně služeb jiného typu, jako jsou domovy se zvláštním režimem. A nebo pokud ten klient je agresivní, tak bohužel ukončujeme i tu smlouvu, protože se nám stává, že klienti napadají naše pracovnice nebo napadají ostatní klienty a to v té skupinové péči úplně nejde jakoby dobře sladit. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme organizaci Dobromysl a povídám si s paní ředitelkou Kateřinou Dvořákovou. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme organizaci Dobromysl a povídám si s paní ředitelkou Kateřinou Dvořákovou. Paní Dvořáková, vy kromě denních stacionářů dvou máte také, nebo nabízíte svým klientům osobní asistenci a pobyty. Ano. Osobní asistence je nepřetržitá služba, kterou poskytujeme 24 hodin denně dle vlastně potřeb daného klienta. Každý ten klient má vlastně jednoho pracovníka. V některých indikovaných případech můžeme poskytnout vlastně asistenci dvou pracovníků jednomu klientovi. Je to zase v případech, kdy ten klient vykazuje nějaké chování náročné na péči a vlastně by mohl být ohrožující péče jednoho pracovníka. Ta péče je opravdu velmi individualizovaná, to znamená, že buď ji poskytujeme doma, nebo ve škole, nebo dle přání klienta. Můžeme s klientem jít do kina, na vycházky, nebo jít s ním třeba nakoupit a tak dále. Je to péče vlastně pomoc s péčí o domácnost, o hygienu, o stravu a tak dále. Ta služba je také placená? Je také placená, stojí 120 korun na hodinu péče. Může být vlastně placená i v noci, tam ta cena je stejná. Můžou ke klientům docházet asistenti i v noci? Ano, i v noci. S čím v noci třeba pomáhají? Je to s uložením do postele nebo s navečeřením, s hygienou osobní, s uložením do postele a pak je tam ta kontrola, když ten rodič nebo pečující není doma, tak aby neměl strach, že se nedovolá ten jeho syn nebo dcera pomoci, tak ten asistent je tam nebo dochází k polohování těch klientů nebo zase do pomoc osobní hygienu i v tu noc. Já vím, že osobních asistentů je velký nedostatek, že na to jsou také pořadníky. Mm-hmm. Ať už se jedná o právě o lidi s mentálním postižením, o lidi se zdravotním postižením nebo o seniory. Mm-hmm. Stačí vám vlastně pokrýt tu nabídku?
Také ne. Ono, ta osobní asistence je náročná i pro ty pracovníky, tím, že je hodně jako flexibilní a personálně náročná, tak my máme problém buď najít pracovníky, kteří by třeba dojížděli do dané lokality, protože my sice poskytujeme sociální služby v Berouně, ale dojíždíme i do vzdálenějších obcí. A někdy ta dopravní obslužnost je tak špatná, že se tam ten asistent úplně dobře nedostane. My jsme v loňském roce teda získali prostředky z Ministerstva práce sociálních věcí a nadace Tip Sport a zakoupili jsme pro osobní asistenty nový osobní automobil, ale stejně to nestačí, protože ty péče nebo ty potřeby těch klientů opravdu jsou různorodé v různou denní dobu nebo noční dobu. A těch asistentů nemáme tolik, abychom pokryli veškerou poptávku. Co by vám pomohlo? No, pomohlo by nám dostatečné zajištění finančních prostředků, ale to je, myslím si, že bolavé místo všech neziskových organizací, které poskytují sociální služby. Asi se budu opakovat, myslím, že to tady říkalo hodně lidí, že sociální služby jsou podfinancované. Ta profese nemá takovou hodnotu ve společnosti, jakou by za mě měla mít. To znamená, že i těch osobních asistentů máme málo. Jo, protože prostě člověk se potřebuje uživit, potřebuje zaplatit svoje poplatky, energie, nájmy. A když pak uslyší, kolik u nás bude brát mzdu, tak do toho třeba nepůjde, protože ta práce je psychicky, fyzicky náročná. A ten člověk prostě třeba odchází i teď odchází zrovna pracovnice z osobní asistence po vlastně 12 letech kvůli výši mzdy. Oni dělají velmi náročnou práci za opravdu velmi mizerný plat. Musí to dělat srdcem, jinak ano, není šance. Ano. Vy ale také nabízíte pobyty. Mm-hmm. Pro koho jsou? A pobyty jsme si vymysleli asi před 5 lety. On byl jeden pobyt, byl to stanový tábor na Úhlavce pro klienty s menší mírou podpory, kteří dokáží vlastně fungovat skoro samostatně. A pak jsme k tomu nabalovali postupně další a další pobyty. V současné době poskytujeme 14 pobytových akcí s osobní asistencí. Ten primární cíl je odlehčit rodinám v té nepřetržité náročné péči, aby měli čas odpočinout si a nabrat nové síly. No a ten druhý cíl je, aby vlastně ti klienti nebo naši klienti, osoby s handicapem, poznali nová místa, naučili se něco nového nebo si ty získané dovednosti nějak dál je posouvali, aby vlastně mohli být třeba více samostatní. Pobyty v létě, v zimě? V létě, v zimě, vlastně máme to přes celý rok. Máme ty pobyty už teď i diferenciované, že vlastně máme pobyty jenom pro klienty s poruchami autistického spektra, které jsou velmi náročné a je tam jeden pracovník na jednoho klienta. To jezdíme většinou někam do hor, protože ten program je uspůsoben opravdu tomu, že ty klienti s tím asistentem opravdu chodí na delší procházky, vycházky a ten program je hodně individuální. A pak jsou skupinové pobyty pro lidi třeba ze sociálně terapeutických dílen, což jsou dospělí klienti, a nebo jsou to pobyty pro děti z dětského domova speciálního, který sídlí také v Berouně. Ty pobyty trvají týden, 14 dní? Pobyty jsou různé. Máme jak víkendové, třeba velikonoční pobyt nebo mikulášský, nebo máme prodloužené víkendy. Tam většinou jezdíme do Cheznovic na kanisterapeutické víkendy a pak jsou to týdenní pobyty. Vy ale kromě pobytů a osobní asistence máte také terapeutickou dílnu. Mm-hmm. Současně i sociální podnik. Ano. Tak sociálně terapeutická dílna je sociální služba pro osoby od 16 do 60 let s mentálním nebo kombinovaným postižením, což je teda naše cílová skupina. A jsou to osoby, které vlastně zvládly školní vzdělávání nebo praktickou školu, kteří se chtějí dále posouvat k větší samostatnosti. To znamená, že někdy v budoucnu by třeba rádi sami bydleli, našli si práci a uplatnění v nějakém společenském životě. To znamená, že ten program dílny je hodně uspůsoben nácviku různých dovedností, ať už je to praní, vaření, nákupy,
nebo jsou to stáže v sociálním podniku a nácvik pracovních dovedností. Jsou to opravdu klienti, kteří k nám přichází v dospělosti už většinou a jejich handicap nebo je většinou mentální a je určitě nižší než u lidí, kteří využívají denní stacionář. A vy v té terapeutické nebo sociálně terapeutické dílně jim šijete ten program na míru? Je tam daný program, který vlastně je přizpůsoben tomu, aby ten klient, který projde tím programem sociálně terapeutických dílen, mohl opravdu začít žít samostatně nebo s nějakou malou mírou podpory. To znamená, že v jednotlivé dny jsou tam dané aktivity, kterých se ti klienti musí účastnit. Je tam job klub, kde se mluví o povinnostech a právech, učí se sepsat životopis, říkají si, jak to chodí na výběrovém řízení. A proto jsme zavedli i ty stáže v sociálním podniku, aby si klienti dokázali představit, jak to vlastně chodí, že tam je nějaká pravidelnost, že opravdu ráno se musí vstát, jít do té práce, když tam nepřijdu, tak musím nahlásit, proč tam nejsem. Učí se nakupovat, učí se hospodařit s penězi, posílit si tu finanční gramotnost a pak i třeba navazovat nějaké sociální kontakty. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Linkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si povídáme o organizaci Dobromysl a mým hostem je paní ředitelka Kateřina Dvořáková. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Linkou Roštokovou na vlnách rádia Aplaus. Dneska si představujeme organizaci Dobromysl a povídám si s paní ředitelkou Kateřinou Dvořákovou. Paní Dvořáková, máte toho hodně, ale máte také ještě dobrodílo, sociální podnik. Tak proč tento podnik vznikl? Jak? A vlastně jak funguje? My jsme s myšlenkou sociálního podniku si začali potýkat v roce 2018. Kdy jsme vlastně přišli na to, že naši klienti, kteří projdou tím rozvojovým programem v sociálně terapeutických dílnách, nemohou najít pracovní uplatnění na trhu práce, ať už otevřeném nebo chráněném, těch nabídek v Berouně je opravdu málo. A my jsme v dílnách vyráběli mýdla a vlastně pak přišla hygiena a řekla, no ale tady mýdla vyrábět nemůžete, protože to má nějaké normy a tak dále. Tak my jsme si řekli, dobře, tak v rámci strategického plánování prostě zkusíme rozvinout myšlenku sociálního podnikání. To se také stalo a my jsme v roce 2018 v listopadu založili sociální podnik jako SROčko. Dobromysl je vlastně jeho jediným vlastníkem. A sociální podnik vyrábí mýdla nebo certifikovaná mýdla, jsou to kosmetické přípravky, šumivé koule, aromalampy a tak dále. A my jsme tam vlastně zaměstnali hned na začátku našich 7 klientů, kteří prošli sociálně terapeutickými dílnami, kteří jsou tam dodnes, plus se k ním pomalu začali nabalovat další, takže v současné době zaměstnáváme 11 lidí s mentálním handicapem. Sociální podnik sídlí v Králově Dvoře a stojí vlastně na svých nohách, za což jsem strašně ráda, protože ten rozjezd byl velmi těžký. Otevřeli jsme, pak začala pandemie COVID, takže to bylo opravdu těžké a teď už má vlastně svůj management, nemusím se v něm tolik angažovat a vlastně dále rozvíjí ty svoje aktivity. Takže jsme reagovali vlastně na tu nízkou nabídku pracovního uplatnění pro lidi s mentálním handicapem v regionu. Takže ty mýdla si od vás objednávají třeba velké firmy v rámci náhradního plnění, chápu to dobře? Také, ano. Můžou koncoví zákazníci nebo firmy jako náhradní plnění. Děkuju. Jaké máte s organizací plány do budoucna? My jsme se v pauze bavili, kousek jsme to nakousli a je toho opravdu hodně. A moji kolegové rádi říkají, že mají rozvojovou paní ředitelku a že nikdy nebude klid.
Což asi je pravda, ale není, jsou to jenom moje plány, jsou to plány našeho celého týmu. My vlastně pro klienty sociálně terapeutických dílen bychom rádi zřídili tréninkový byt v Berouně, kde by si mohli osahat a vyzkoušet, jaké je to opravdu bydlet sám, bez rodičů, s podporou asistenta, aby se mohli starat o domácnost, vyzkoušet si, jaké to je. A naším dalším velkým snem je vlastně zakoupit rekreační zařízení nebo chalupu, penzion, kde bychom mohli realizovat naše pobytové akce, protože teď vlastně využíváme komerčních nabídek, což samozřejmě sebou nese někdy vysoké náklady na ty pobyty. Takže bychom rádi nějaké takovéto rekreační zařízení, které by bylo jenom naše a mohli bychom těch pobytů potom pro naše klienty dělat ještě více. Když jste se zmínila o těch nákladech, jak složité je ufinancovat tuto organizaci? Mm-hmm. Tak my jsme vlastně registrovaný poskytovatel sociálních služeb, to znamená, že máme dotace od Středočeského kraje plus další dotace z obcí, z Berouna, z Hořovic, Králova Dvora plus z dalších menších obcí, ze kterých máme klienty. Samozřejmě část těch nákladů hradí uživatelé, kteří platí za služby. A pak jsou to sponzorské dary a různé grantové žádosti, nadační peníze a tak dále. Není to úplně jednoduché. Máme v organizaci vlastně dvě fundraiserky, které se starají spolu se mnou o financování, protože ten náš rozpočet už přesahuje 12 milionů a není to úplně jednoduché. Jak se vám to daří ufinancovat? Protože ne každý rok se zadaří. Mm-hmm. No, já bych řekla, že letošní rok se vymyká úplně, protože samozřejmě bylo rozpočtové provizorium, takže peníze ze Středočeského kraje přišly až v průběhu vlastně prvního pololetí. Což pro některé neziskovky znamenalo, že jsou vlastně na pokraji jako pádu. My jsme na konci roku loňského si řekli, že budeme mít rezervu, což teda musím zaťukat na dřevo, se nám podařilo a mohli jsme ufinancovat tak začátek kalendářního roku. Ale někdy nemám lehké spaní, protože nikdy nevím, kolik vlastně dotací získáme. To financování je jednoleté, i když se stále mluví o tom, že by sociální služby mohly být více let, jako financované na více let dopředu. Tak stále se to vlastně nepodařilo žádné vládě a myslím si, že se k tomu ještě ani neblížíme. Děkuju. Vy jste ředitelka organizace Dobromysl jak dlouho? Od roku 2016. 2006 to určitě ne, 2016. Co vám ta práce přináší, paní ředitelko? Někdy nelehké spaní, ale zároveň mě baví vlastně dál tu organizaci posouvat a rozvíjet a spolupracovat s mými kolegy, protože jsou to úžasní lidé a nebýt kolektivu, který je kolem mě, tak si myslím, že neděláme to, co děláme a vlastně by jsme možná ani jako dál neplánovali, protože opravdu někdy je těžké jako sehnat peníze na další jako rozvojové strategické cíle. Děkuju. Mám poslední otázku ještě s ohledem na vaše klienty. Uh-huh. Je snaha rodičů o to, aby se jejich dítě s mentálním handicapem co nejvíce osamostatnilo, protože často s těmi rodiči bydlí celý život, třeba 40-50 let, ale ty rodiče tady nebudou na věky, mají také nějakou svoji fózovká životnost. Jak kteří rodiče? Opravdu je tam vidět rozdíl mezi staršími rodiči a těmi mladšími, kteří vyrůstali už trochu jiné době. Starší rodiče si často myslí, že se o jejich dítě s handicapem postará třeba zdravý sourozenec. Nicméně my s těmi rodiči opravdu často mluvíme o tom, že by neměli nakládat na zdravého sourozence tuto tíhu, protože je to vlastně trochu omezení toho jejich života, jak rodinného, tak prostě osobního života.
A právě proto podporujeme ty klienty, aby mohli být samostatní a mohli žít někdy sami. Samozřejmě to u všech klientů nejde. Klienti, kteří dochází do denního stacionáře, nikdy nemohou bydlet sami. Bude tam potřeba neustálého dohledu. Ale jsou prostě lidi s mentálním handicapem, kteří by mohli a zvládli to, bydlet sami a žít samostatně. A tam je pak i ta práce našich vedoucích a sociálních pracovníků, kteří mluví s rodiči o tom, že je potřeba to dítě posouvat, ale už od jakoby raného dospělého věku. Protože když se promešká ta doba kolem 18. 20. roku, tak ve 30 už opravdu jako málo kdo se chce někam jako posouvat dál a jít třeba bydlet sám. Rozumím, paní ředitelko, budu vám držet palce, aby se vám to dařilo. Aby se vaší organizaci dobře dařilo, abyste měli dostatek peněz, dobrovolníků a zapálených zaměstnanců, protože na tom organizace neziskové stojí především. Děkuju, že jste přijala pozvání do našeho pořadu Neziskovky. Doufám, že se tady nevidíme a neslyšíme naposledy a budu se zase někdy těšit příště na viděnou. Já moc děkuju za pozvání, bylo to velmi milé. Děkuji pěkně. To byl pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou a dneska jsme si představovali organizaci Dobromysl a mým hostem byla paní ředitelka Kateřina Dvořáková. Teď už se ale loučím a příští týden se opět těším na slyšenou. Neziskovky.